Taková drzost. Se měl zvedl možná tak jedna ruka. Já když jsem tady hrál naposledy, tak Liborovi byly 3 roky. Co tady vůbec děláš ty? Ne, nám to omladil, my se teďka připadáme, že nám je 20. Ty peďary mě rostou někdy. Je to skvělý. Takže duše, přátelé, podívejme se na to, všude jsou kolem nás. Duše! Ztracený! Jestli tvá duše není stále ztracená,